Bylo to skvělý. Já samozřejmě show Jana Krause dlouhodobě sleduju. Především to byl velice můj oblíbený pořad v době, kdy jsem byl v Dubaji. Těch 9 let jsem ho tam, posledních několik let jsem ho tam pravidelně sledoval. A pro mě tenhle pořad znamená vysokou kvalitu, takže jeho pozvání samozřejmě bylo velice potěšující a bylo to taky jakési možná i uznání toho, co jsem pro letectví vykonal, a mám tu radost, že se o tom právě tady na tomhle místě můžu podělit. Tak to je, vždy myslím, že v tomhle pořadu se nabízí, že to nikdo neví předem a nechám se překvapit a budu se snažit povídat tak, aby jsme měli z toho hezký zážitek všichni. Mě zajímá, jak to vypadá ve skutečnosti natáčení takovéhohle pořadu, protože v televizi člověk už vidí jenom ten výsledek, tu třeštičku na dortu, ale skvělý se tady potkat se všemi, co tady vlastně se podílí na tom pořadu. Je skvělé se tady potkat s panem režisérem, s kterým jsme se jednou potkali. A těším se na to natáčení jako celek, co všechno k tomu jako patří a nechám se překvapit každým okamžikem, který přijde. Cítím se skvěle. Já myslím, že tréma sem nepatří, že je to zábavný pořád. A kdybych měl tu trému, před chvíli jsem odpovídal na podobnou otázku, jestli se bojím letadle, tréma je něco podobného a člověk potom přemýšlí a reaguje úplně jinak, takže trému asi ne. Těším se.